7 sledovaných oblastí, které vyhodnocujeme. K tomu vyhodnocování potom používáme ty už zmiňované kalkulačky. A základní verzi vidíte v tuhle chvíli před sebou. A doporučujeme, využívejte tyto nástroje pro to zpracování těch dat, protože vám významně zjednoduší práce s těmi daty. A jak ta práce s tou kalkulačkou vypadá? A je to poměrně jednoduché. Otevřete si tu příslušnou kalkulačku a tam vidíte, že dole, můžete to vidět i tady v prezentaci, dole na té liště máte listy pro jednotlivé třídy. Tedy vy si otevřete ten list pro tu příslušnou třídu. Tady je to třeba list pro první A, tak vidíte, že dole je otevřený list pro třídu první A. V první A pak vyplníte jména a příjmení žáků, se kterými, nebo u kterých budete realizovat tu identifikaci. To jsou ty první dva sloupečky, které vidíte od kraje. Tedy vyplníte příjmení a křestní jméno. Tady opět připomínám, jsou tu dvě možnosti. Buď to tam vyplníte jenom několik žáků, kterých se reálně ten fenomén toho sociálního znevýhodnění dotýká, nebo druhá možnost je, že tam vyplníte všechny žáky a to sociální znevýhodnění prostě zaznamenáte jenom u těch žáků, kterých se dotkne. Obojí je možné, to jestli zvolíte jednu nebo druhou variantu, necháváme vždycky na vás. Každopádně vyplníte jméno a příjmení, pak následuje, vidíte v té tabulce těch 7 sloupečků za těch 7 sledovaných oblastí, přičemž ve všech těch sloupcích, v těch sledovaných oblastech je vyplněné to hodnocení 0 a vy vždycky jenom u toho konkrétního žáka jdete do toho příslušného sloupce a tam změníte 0 na 1, 2 nebo 4 v těch oblastech, ve kterých je ten žák nějak znevýhodněný. Znamená tady třeba první žák tady zanesený je Michal. Michal zrovna byl hodnocený jako sociálně znevýhodněný hned v 5 z těch 7 posuzovaných oblastí. Nicméně vidíte, že oblast E a F jsou dvě oblasti, kde Michal žádné znevýhodnění nemá, takže tam byl autor a to hodnocení nechal tu nulu, nebo hodnocení nulou. A v těch 5 oblastech, kde Michal nějaké znevýhodnění má, tedy oblastech A, B, C, D a G, tak autor tady té identifikace vlastně změnil nulu na hodnocení v tomto případě 1 nebo 2, ale v nabídce samozřejmě je tam i to hodnocení stupněm 4. Když takto vyplníte ty jednotlivé dílčí hodnoty v těch jednotlivých oblastech, v těch 7 sloupcích, následují potom ty dva zelené sloupce, které ale už se v té tabulce počítají sami. Tedy v těch zelených sloupcích vám ta kalkulačka spočítá jednak tu výslednou hodnotu toho znevýhodnění toho konkrétního žáka a hned vedle v tom sloupci vám to určí i tu výslednou kategorii toho žáka, tedy jestli se jedná o žáka bez sociálního znevýhodnění nebo žáka ohroženého sociálním znevýhodněním nebo žáka se sociálním znevýhodněním a významnou nebo zásadní potřebou podpory. A ještě, co stojí za pozornost, je tady vidíte na tomto slajdu jenom část toho listu. Kdybyste na tom listu potom jeli od té kategorie žáka ještě kousek dál, tak byste objevili, že tam je ještě několik sloupců, ve kterých ta tabulka sleduje, jestli ti žáci mají diagnostikované i nějaké typy zdravotního postižení, nebo případně jestli se jedná o žáky s odlišným mateřským jazykem. V těchto sloupcích všude je opět předvyplněná hodnota ne. A vy jenom u těch žáků, u kterých víte, že tam nějaká diagnóza zdravotního postižení nebo odlišný mateřský jazyk je, tak změníte to ne na ano. Jo, tedy jenom u toho žáka, u kterého víte, že je tam přítomná třeba porucha učení nebo porucha chování nebo nějaká logopedická vada, tak změníte to ne na ano, abyste vyjádřili, že tento žák tam má i nějaké zdravotní znevýhodnění. A co je potom důležité z hlediska systémového, je ta celá tabulka, kde vyplňujete ty jednotlivé třídy, pak má tento titulní list. V tom titulním listu je souhrn za celou školu a tady ten titulní list taky vyplňujete jenom v těch žlutých polích. A tady vidíte, že do toho titulního listu vy vyplníte jenom název vaší školy, ukazatele za tu školu
a adresu celkový počet žáků. A všechno ostatní na tom titulním listu pak ta tabulka doplňuje sama. Tedy ta tabulka sama sečte ty hodnoty z těch jednotlivých listů za ty jednotlivé třídy a schromáždí je tady do těch výsledků. Tedy ta tabulka tady v těch výsledcích sama umí vyhodnotit, kolik žáků je tam v té kategorii 1, jakože ohrožených, kolik je tam v kategorii 2, jakože se sociálním znevýhodněním a významnou potřebou podpory, kolik jich je v kategorii 3, tedy se sociálním znevýhodněním a zásadní potřebou podpory. To všechno ta kalkulačka posčítá z těch dílčích listů a vlastně schromáždí to tady. A my v rámci projektu Podpora rovných příležitostí potom používáme postup, ve kterém ta škola tenhle titulní list buď to uloží, anebo vytiskne jako do formátu PDF, to se dělá přes tu, nahoře přes tu záložku soubor, kdy si dáte buď to uložit a uložit jako PDF, nebo vytisknout a vytisknout do PDF. Ve výsledku potom vám tam vznikne soubor ve formátu PDF, který ale obsahuje už jenom tuhletu titulní, tenhle ten titulní list. A školy nám potom odevzdávají jenom tenhle ten titulní list, čímž se také zabezpečuje anonymita těch konkrétních žáků. Celou tu tabulku vy si uložíte u vás ve škole, nicméně k těm údajům za jednotlivé konkrétní žáky s jmény a příjmeními máte přístup jenom vy. Systému potom odevzdáte jenom tenhle ten titulní list ve formátu PDF, tedy ten systém v našem případě třeba v rámci projektu Podpora rovných příležitostí nemá možnost podívat se na ty jednotlivé konkrétní žáky, čímž se zabezpečuje ta jejich potřebná anonymita. A tady se dostávám úplně k poslední věci. Ve chvíli, kdy vy to takto máte zpracované, tak to máte uložené u vás v počítači ve škole, prošli jste všechny vaše třídy, prošli jste celou tu identifikaci, máte ve vaší škole hotovo. Tak v tu chvíli pro vás ten proces identifikace je pro daný školní rok ukončen. Doporučujeme školám zopakovat ten proces vždycky jednou za školní rok, tak, aby jste ho nedělali příliš často, ale zároveň tak, abyste si mohli aspoň jednou ve školním roce aktualizovat ty údaje. Ve chvíli, kdy máte všechny údaje za jednotlivé třídy vaší školy vyplněné, proces je pro vás ukončen. A v tom posledním slajdu prezentace je zobrazený už jenom formulář, který můžete využít a nemusíte. Dáváme ho školám volitelně k dispozici. Je to formulář pro případnou komunikaci se školským poradenským zařízením. A tenhle ten formulář jsme vytvořili proto, abychom nějakým způsobem usnadnili přenos výsledků identifikace ze škol do pedagogicko-psychologických poraden. Ten formulář slouží velmi jednoduše. Ve chvíli, kdy nějaký žák z vaší školy bude objednaný do pedagogicko-psychologické poradny a vy té poradně předem budete ze školy posílat nějaké podklady, informace o tom, jak ten žák prospívá, eventuálně jestli mu byla poskytnuta nějaká nadstandardní podpora a tak dále, tak v tu chvíli, kdy vy posíláte té poradně předem ty informace o žákovi, máte možnost poslat tam i informace o výsledcích identifikace, což uděláte jednoduše tak, že si vezmete tenhle ten předem připravený formulář, který je taky volně ke stažení na tom dneska už zmiňovaném webu. Ten formulář si stáhnete a do toho formuláře ve Wordu vy vyplníte jenom tu část, kterou tady vidíte jako vyplněnou modře. Tedy jediné, co uděláte vy za školu, je, že tam napíšete jméno a příjmení toho žáka. Pak je tam těch 7 oblastí. Vy ve všech těch oblastech přepíšete ty číselné hodnoty, které tomu žákovi vyšly. Napíšete, kolik bodů mu vyšlo celkem a v jaké kategorii vyšel. V podstatě tedy tady převezmete z té excelovské tabulky, z té kalkulačky, ty údaje za toho konkrétního žáka. A tím máte vyplněno a posíláte to do poradny. A akce, která ze strany školy zabere tak řádově zhruba asi 1 nebo 2 minuty. Víc práce by vám to dát nemělo, víc času by vám to zabrat nemělo. Ve chvíli, kdy vy toto uděláte a pošlete to poradně, tak poradna tím dostává informaci o míře znevýhodnění toho žáka, přičemž předpokládáme, že poradna nemusí být úplně nutně vždycky seznámená s tím procesem identifikace, proto jsou tady ty vysvětlivky, které vlastně tvoří víc než polovinu celého toho formuláře. Vysvětlivky, které už slouží pro ty poradenské pracovníky, to znamená
v situaci, kdy vy jste to takhle za toho žáka vyplnili, poslali to do té poradny, já budu pracovník v poradně, přijde mi ten formulář, podívám se, tady vidím, že jsou vyplněné údaje za Michala v 7 oblastech. Já úplně přesně nevím, co těch 7 oblastí znamená, ale to nevadí, protože tady mám vysvětlivky, které mi ve stručnosti říkají, co těch 7 oblastí popisuje. Já zároveň nevím, co tam znamenají ty jedničky, dvojky, ale to taky nevadí, protože druhá část těch vysvětlivek mi říká, co znamenají ty dílčí hodnocení. To znamená, já si tady můžu přečíst, že když je to jednička, tak to znamená mírné dopady, když je to dvojka, tak to znamená významné dopady. Tedy já jako poradenský pracovník, i kdybych celý ten systém identifikace neznal, tak tady dostávám nějakou informaci za Michala, kterou mám možnost přečíst si během třeba 5 minut. A díky těm 5 minutám já se tady dozvídám, jak je to sociální znevýhodnění toho konkrétního žáka identifikované na úrovni vaší, tedy na úrovni školy. Nástroj, který využít můžete a nemusíte, je to nástroj volitelný, nicméně je to nástroj, od kterého si trochu slibujeme, že by mohl do budoucna zjednodušit ten přenos dat mezi školou a tím školským poradenským zařízením, tou pedagogicko-psychologickou poradnou. A trochu doufáme, že by vlastně tento nástroj mohl i vést k tomu, že ty poradny se budou více do detailu dozvídat o tom, jak to sociální znevýhodnění těch žáků vypadá ze strany hodnocení školy a budou moct díky tomu potom to sociální znevýhodnění toho žáka více zohlednit i v celkové diagnostice, kterou ta poradna potom dělá. Tímto je to v rámci výkladu ve webináři vše. Já vám děkuji za pozornost a děkuji vám taky za to, že se ve vašich školách tomu tématu identifikace sociálního znevýhodnění žáků věnujete, protože tak, jak jsem už v průběhu webináře zmiňoval a rád bych tady na závěr zopakoval, je to téma důležité, protože teprve ve chvíli, kdy si budeme společně schopni popsat tu míru toho znevýhodnění těch jednotlivých žáků, tak teprve v tu chvíli budeme schopni na ně zaměřit nějakou více intenzivní pozornost. Ať už v rámci školy, ve chvíli, kdy budete vědět v rámci vaší školy, kteří žáci jsou sociálně znevýhodnění, budete moct víc na ně zaměřit třeba různé formy pedagogických intervencí, doučování, budete více moct nasměrovat třeba k ním podporu asistentů pedagoga. To je jedna úroveň, úroveň školní. Zároveň ale je tady ta úroveň i systémová, která říká, že ve chvíli, kdy budete schopni identifikovat takto ty žáky s tím sociálním znevýhodněním a nahlásíte to tomu systému, tedy řeknete, my tady máme tolik a tolik žáků se sociálním znevýhodněním, tak v tu chvíli máte možnost jako škola nějakým způsobem nárokovat si tady od státu určitou podporu, říct, my jsme si tady identifikovali tolik a tolik žáků se sociálním znevýhodněním a teď od systému na vzdělávání žáků potřebujeme tolik a tolik peněz navíc, tolik a tolik personální podpory navíc, tolik a tolik třeba metodické podpory navíc. Tedy je to velmi důležitý krok, který by měl být prvním krokem na cestě k nastavování nějaké potřebné podpory, kterou žáci se sociálním znevýhodněním ve vzdělávání potřebují. Já vám děkuji za pozornost a přeju vám hodně úspěchů.